Čau, vítejte u dalšího, u prvního mýho videa a na YouTube se jmenuju Honzík s velkým H, Honzík 877 a dnes si ukážeme, jak si nainstalovat Don't Starve, takže tohle. Tak, napíšeme si jednoduše Don't Starve. Ne to. Tak. Ne, takhle to taky není. Don't. No, pro bohu. Don't Starve. A bude to Don't Starve. Exe. Vyhledat. A tenhle ten 81 MB anebo 88 MB, je to na vás. Já si dám tohle, ale jak vidíte, já už to tu mám stažený, takže já nemám problém. Tak já si dám stáhnout. Pokud toto video vidíte, tak dávejte odběr mému bráchovi, je to Crafty Craft. Máme skoro stejný hlas, protože já jsem tam takhle hnusně nastavil ten hlas. Já za to nemůžu, on je mladší jak já. Jifx. Co upíšem? Jifx. Dáme stáhnout, ale já to nebudu dávat. Nebo jo, dám to. A jakmile to dám, tak se mi to tu začne stahovat. A to je pro dnešek všechno, tak já se s vámi loučím a zatím čau.